Mnoho lidí se na mě obrací s otázkou, jak zlepšit intimní život. Ženy i muži. Jak prožívat hlouběji, intenzivněji, láskyplněji, vášnivěji? Tohle je otázka, která nás zajímá. A zatímco se často díváme na to, jak vylepšit techniku doteku, nebo zkoumáme, zda je to tím partnerem či partnerkou a zda by nám s někým jiným nebylo lépe, a obě tyto otázky jsou důležité a na obě se můžeme podívat. Chci teď mluvit o jedné, na kterou se díváme nejméně často. A to je, co můžu udělat já sám nebo já sama, abychom lépe, radostněji prožívali ve svém těle. Protože to je to poslední z pravidla, na co se díváme. Mnohem častěji se díváme na to, zda ten druhý se k nám chová tím správným způsobem. A nebo začneme zkoumat postupy a přístupy a techniky, což je fajn. Ale ve výsledku potřebujeme začít u sebe. A ta hlavní otázka je, co můžu udělat já proto, abych byl či byla ve svém těle živější, šťastnější, šťavňatější, naplněnější, spokojenější, uvolněnější a tak dále a tak podobně. A tady často se začneme potkávat s tématy, která jsou mnohem, mnohem pestřejší, než je samotná sexualita. Protože když začneme do hloubky zkoumat a oživovat sebe, tak narážíme i na příběhy, které se odehrály v průběhu našeho života, na různé emoce, na naše zranění z dětství, z dospívání, z dospělého života, ale dokonce se můžeme setkat i se zraněními, která nejsou naše a která patří našim předkům nebo naší společnosti. A zatímco si přejeme, aby sexualita byla v našem životě bodem, který je plný radosti, potěšení, vzrušení a orgazmu, je to současně téma, které je obsazené a zatížené i nelehkou historií. Zákazy, zatracováním. Sexualita nese punc hříchu. A i v dnešní, současné moderní době se s tím stále setkáváme na té hluboké vnitřní úrovni, ale i v praktické výchově současných dětí, té nejmladší generace. Fuj, nesahej si tam, to se nedělá, styď se, to je špatně. Tohle jsou možná slova, která jste sami slýchávali a pokud jste je neslyšeli vy sami od svých rodičů, babiček či dědečků, tak jste je pravděpodobně mohli zaslechnout někde kolem sebe. A i to se podepisuje na tom, nakolik jsme živí v těle. Ale pozor, jde to i na úplně jiné úrovně. Jsou to i věty typu nebreč, nemáš důvod, nebreč, vždyť to nic není, nevstekej se, nebo ti jednu vrazím. Ano, ano. Patří sem i věty, které řada z nás slýchávala v dětství a které nám vysvětlují, že nemáme právo cítit, že nemáme právo prožívat to, co prožíváme, že nemáme právo projevit to, co prožíváme, že bychom se měli třeba i stydět za své pocity a honem je nahradit něčím jiným. A právě i tohle sebe potlačování, potlačování svého smutku, potlačování svého vzteku, frustrace, agresivity je tím, co jde ruku v ruce s potlačováním naší sexuality. A tyhle dvě roviny, potlačování sexuality přímo, potlačování prožitků v našem těle spojených s intimitou a potlačování prožitků spojených s emocionalitou, jsou tou nejčastější žábou na prameni k našemu naplňujícímu intimnímu životu. A to je přesně to, s čím se pak setkávám.
Když provázím například lidi na výcviku kortač, to je intimní práce s tělem, práce se smyslnou masáží, kde je i hodně pohybu, dechu, poskakování, probouzení těla skrze dech, pohyb a dotek, tak právě zde se setkáváme s velkou dávkou hluboce usazených emocí a pocitů, že já za nic nestojím, nejsem dost dobrá, nejsem dost dobrý, nesmím se projevit, kdyby ostatní viděli, kým opravdu jsem, tak by mě přestali mít rádi. Jo, a tuhle obavu na určité úrovni nese mnoho, mnoho žen i mužů. Strach se projevit, strach být sebou, strach ukázat se v tom, co prožíváme. A přesně to souvisí i s naší sexualitou. Protože jak chceme mít šťavnatý, naplňující, intenzivní, nádherný, intimní život, když potlačujeme sebe, když potlačujeme své prožitky, své pocity, své potřeby? To nejde. Proto zdravá, naplňující sexualita začíná u sebepřijetí. A co to je sebepřijetí? Je to vnímavost vůči sobě, vůči svým pocitům, vůči svým potřebám. Je to respekt vůči tomu, co prožívám, co potřebuji a i co nechci. Taková laskavá, láskyplná vnímavost vůči tomu, co se ve mně odehrává a ochota projevit se a postavit se za sebe. Protože mnoho žen i mužů řeší nekomfortní situace únikem. Když mi v nějaké interakci není dobře, raději zmizím, než bych se postavila či postavil sám za sebe. A může se to jevit jako docela funkční strategie, ale my za to platíme. Platíme samotou. Platíme tím, že z mnoha interakcí zkrátka musíme odejít. A přitom bychom ve většině těch situací mohli zůstat stát na místě a místo odchodu vyjádřit, jak se cítím a co potřebuji. Namísto ústupu z diskomfortu vytvořit prostor kolem sebe. A i to je důležité. A i to všechno souvisí s naší sexualitou. Aniž bychom si to uvědomovali, mnoho z nás v této oblasti má mezery, kdy nejsme zvyklí vnímat a vyjadřovat, co potřebujeme. A navíc v kontextu intimity se můžeme stydět, mluvit o svých pocitech, mluvit o svých potřebách, otevřít ta témata, o kterých se přece nemluví, ale o kterých je důležité mluvit a která je důležité vnímat. A to je pak ten další balíček, kdy naše sexualita, naše společnost má kolem sexuality takovou mlhu. O tom se nemluví, to se nedělá, to se neříká, respektive to vše se dělá tajně, v napětí, schovaně. A to není dobře. Já jsem tolikrát slyšela od lidí, kteří s námi prošli třeba kurz pro páry, kde část obsahu patří právě i intimitě, jak to udělat, abychom si s partnerem byli i v oblasti milování mnohem blíž a zažívali pocity, které nám dělají dobře, tak jsem mnohokrát slyšela, že obrovský přínos kurzu byl mimo jiné to, že se pro partnery jak kdyby otevřel svět komunikace kolem sexuality, že si začali povídat o tom, co prožívají a co potřebují a že začali naslouchat tomu druhému. A to vše dokážeme udělat ve chvíli, kdy dokážeme vnímat sebe a naslouchat sobě. Z toho pak plyne i naše navýšená vnímavost a citlivost a schopnost vnímat i toho druhého partnera. Protože už nejsme tak přehlcení tím, co v sobě samotných chceme potlačovat. A až potom, jak kdyby přichází ty postupy, techniky, jak funguje tělo ženy, jak funguje tělo muže, jak otevřít ženu, jak rozpohybovat muže a tak dále a tak podobně. A protože je to propojené, tak i to nás znovu vrací k tomu,
jak přijmout svoje vlastní pocity, protože jakmile své tělo oživíme, tak se oživuje se vším všudy. I s tím, co v nás bylo uzavřené. I třeba s celý život potlačovanými smutky, strachy, obavami a frustracemi. Ale ve chvíli, kdy si dovolíme toto prožít a pustit, tak zažíváme skutečně hluboké uvolnění a osvobození od toho, co jsme v sobě dlouho drželi. A cítíme se ukotvení, šťastní, mnohem, mnohem svobodnější a silnější a vidíme i nové obzory ve svém životě. Ano, přesně tohle se otevírá díky vědomé práci se sexualitou. A tohle byla i moje cesta, když jsem ve 20 letech začala přemýšlet nad tím, jak zlepšit intimní život. A pochopila jsem pak díky seminářům, na které jsem začala jezdit, že to začíná u mě a že potřebuju v první řadě probudit sebe, přijmout sebe, prožít sebe. A když se to začalo dít, začaly se měnit i všechny ostatní roviny mého života. Teď už je to přes 20 let, kdy v této oblasti provázím i tisíce dalších žen a mužů a vidím i v jejich příbězích, že se jim často změnil život od základu. A nebo vylepšil ten život, který už žili a měli rádi a pozvedli ho na ještě další úroveň. Pokud tě to zajímá, pokud tě to láká, pokud ty říkáš, to chci taky, tak co mám udělat? Mám pro tebe několik cest, několik typů, které jsou provázané a můžeš postupně projít každou z nich. Na partnerské úrovni bych doporučila kurz Retreat pro páry, který není jen o sexualitě, ale je i o tom, jak pozvednout milování na další úroveň, anebo jak vůbec zachránit odumřelou sexualitu ve vztahu. A tam se díváme i na mnoho dalších vztahových oblastí, jako je komunikace, emoce, jak je vyjádřit, jak je přijmout, jak si lépe rozumět jako žena a jako muž. Hluboká cesta poznání sebe ve svém těle i ve své duši je 10denní výcvik Kortač. Je to transformační seminář, který je obrovským skokem v sobě a ve svém životě. A lidi po něm zažívají obrovské posuny v tom, co pak zažívají dál ve svém životě. Někdy je to urychlení směru, který už nastoupili a který jim dává smysl. Někdy je to radikální životní změna. Každopádně je to něco, co doporučuju každé ženě i každému muži jako hlubokou cestu sebepoznání, ukotvení se v sobě a otevření nových možností ve svém životě. A to, že se naučíte něco o sexualitě, dotecích a masážích, to můžete brát jako bonus, které jsou vlastně tím nástrojem změny. A pak jsou i jemnější cesty, jemnější doteky, například zajít si na masáž Kortač, anebo vstoupit do online kurzu, který je laskavý a léčivý vůči sexualitě. Pro ženy je to kurz Láska, tělo, intimita, a nebo je to pak i online kurz Znovu zrození sexuality, který je určený jak ženám, tak mužům. V obou případech zažijete hluboký posun i uzdravování, léčení toho, co v našich životech často bylo v kontextu sexuality, intimity, těla a sebepřijetí zcela zbytečným způsobem zraněno. To, že v sexualitě a vztazích často nežijeme ten nejlepší svůj potenciál, není jenom naše vina. Podílí se na tom i klima v naší společnosti, to, že nám chybí vzory, to, že nám chybí smysluplné sexuální vzdělání, to, že naši rodiče pro nás často nebyli tím nejlepším možným vzorem. Ale to vše může změnit. Budu moc ráda, když mi napíšeš, co má slova teď otevřela v tobě, jaká témata, na co pomýšlíš, co se v tobě otevřelo, na co jsi vzpomněl nebo vzpomněla a jaká přání a jaké touhy se v tobě aktivují, co si přeješ pro sebe a pro svůj život.